Ukáz ho mezi oči. Co teď? To je špatná zpráva. A práskat? No a samozřejmě potom je. Samozřejmě, a to se moc na to těšíme všichni. Poslední kouboj, nebo se. Potom bychom rádi spolu s vámi zahráli také nějakou hru. A kdo... Mám tady pozdrav z Akademie dne. Tak, kdyby to bylo poprvé aspoň.
jedno, bílá lízo, háčí, bílá lízo.